Čína se v celní válce nikdy nepodvolí vydírání USA. České ministerstvo obrany pokročilo ve vyjednáváních o prodloužení pronájmu stávajících stíhaček JAS-39 Gripen a americký prezident Donald Trump zkritizoval ruské údery na Ukrajinu, které se v poslední době zintenzivnily. Vážení přátelé, já vás zdravím a vítám u mého dalšího dílu mé relace Pod lupou. Dnes je 8.4.2025. Úterý a máme tu dnes velmi zajímavé zprávy, takže se na to můžeme rovnou vrhnout. Čína se v celní válce nikdy nepodvolí vydírání USA. Proti clům bude bojovat až do konce, oznámilo čínské ministerstvo obchodu. Americký prezident Donald Trump v pondělí pohrozil Pekingu dodatečnými sankcemi na zboží vyrobené v Číně. Takže by cla činila 100%, pokud země nezruší svá odvetná opatření proti americkým dovozním poplatkům. A potom tam ještě je dodáno, ministerstvo označilo Trumpovu hrozbu za chybu nad chybou, uvedla BBC. Čínské ministerstvo obchodu vyzvalo Spojené státy, aby rozdílné postoje jednalo. Lépe řečeno, aby se ty rozdílné postoje řešily vyjednáváním, ne urychlenými kroky. Tak, je nutno se tady říct několik faktů k tomuto, a to ty například, že Čína je vlastně hlavní konkurent Spojených států, co se týče ekonomiky, co se týče průmyslu, je vlastně druhá země s počtem HDP, nebo s výškou HDP, co se týče světa. A vlastně víceméně posledních už 20 let Čína je v úvozovkách v takové obchodní studené válce se Spojenými státy. Je tedy pravda, že Donald Trump by se měl spíše zaměřit na tu Čínu v této celní, jak někdo tomu nazývá válka, já bych to tak úplně zase tomu nenazval, ale v tomhletom pošťouchávání by měl se spíš zaměřit na Čínu než na Evropskou unii, protože Čína je pro Spojené státy daleko větší hrozbou než Evropská unie. To je podle mě, to je můj názor na to. A ještě je nutno dodat, že včera se Donald Trump setkal s premiérem Izraele Benjaminem Netanyahuem a mluvili o té Gaze a hlavně také o clech. A Izrael nebo Netanyahu vlastně Trumpovi sdělil nebo se dohodli na tom, že Izrael se bude snažit vynulovat všechna opatření, které v minulosti Spojeným státům nějak škodily v jejich obchodu. To znamená, že vlastně Izrael přijmul Trumpovu nabídku a myslím si, že ty cla se na Izrael zruší. Nevím ještě, jak to bude, to vás budu informovat určitě, ale můj názor je ten, že ta Čína je opravdu velký konkurent. Vývozem si myslím, že je mnohem výš i než Spojené státy, takže by Spojené státy se měly zaměřit hlavně na tu Čínu, protože to je pro ně reálnou hrozbou, ne Evropa a ne EU. Takže tak, s tím, že se ještě uvidí, jak to bude. Já si myslím tedy, že Trump to chce hlavně dělat, protože aby ty země přistoupily na jeho podmínky. Tak uvidí se, jak to bude.
České ministerstvo obrany pokročilo ve vyjednáváních o prodloužení pronájmu stávajících stíhaček JAS-39 Gripen, než získá všechny nové objednané americké letouny F-35. Nová švédská nabídka počítá s tím, že by čeští letci v letech 2027 až 2035 používali méně strojů, ale pronájem by byl levnější. Tak. To je samozřejmě velmi dobrý krok, protože to není ani jako krok, to je pomalu jako nutnost, protože kdyby k tomu to nedošlo, kdyby se na nás Švédsko naštvalo, že nechceme stíhačky od nich, ale že si kupujeme ty F-35 a vzalo nám tu licenci nebo ten pronájem těch stíhaček, tak jsme byli na tom pěkně špatně, protože bychom vlastně neměli žádný letouny, které by chránili naši vzdušný prostor. To bylo strašně riskantní, jo, naštěstí to teda vypadá, že to teda vyjde, že se jim to tedy, že se to teda české armádě podaří vyjednat, což je dobře. To je naprosto nutná věc, bez který by to bylo jako hodně špatný. Naše armáda by byla těch 7 let jako na hodně nízké úrovni, abych řekl jako pravdu, bez skoro žádného letectva. Takže tak. Teďka je samozřejmě věc, jestli se ty F-35 vyplatí, vzhledem tomu, že země jako Francie, Portugalsko je odmítají už, protože přišli na to, že ale to už je jako stará věc, že se dají vypnout nějakým způsobem, to už je ale to není novinka, spíše to je z politických důvodů, ale já to vnímám jako, že to jsou strašně drahé jako hračky, na který Česká republika úplně neženeme, ale to bude obrovský zásah do naší ekonomiky. Kdyby jsme si koupili ty Gripeny, nebo kdyby jsme prodloužili jejich vlastně pronájem, tak by to bylo možná na nás jakoby lepší. Ale vzhledem tomu, že ty Gripeny jsem slyšel, že mají taky trochu jako poruchy nějaké, tak řekneme takhle, F-35 to jsou na nás až moc drahý. Myslím si, že bychom si vystačili s nějakýma trochu staršíma, třeba F-22, jo, nebo tak. Ale k tomuto je to samozřejmě dobrý krok, že alespoň budeme nějaký ty stíhačky tuto dobu přechodnou mít. Samozřejmě nemáme počítat z švédské strany, že budou nějak až moc vstřícní, protože vlastně se jim to úplně nelíbí, že jo? Že vlastně budeme mít jiné stíhačky než jejich, no. A třetí zpráva, americký prezident Donald Trump zkritizoval ruské údery na Ukrajinu, které se v poslední době zintenzivnily. Situace označil za zoufalou s tím, že Rusové bombardují jako šílení, napsal web NewsX. USA se snaží s Ruskem a Ukrajinou dojednat příměří, zatím bez efektu. Nejsem nadšený z toho, co se děje na Ukrajině, řekl šéf Bílého domu podle webu NewsX a odsoudil Rusko za to, že právě teď bombardují jako šílení. To je samozřejmě pravda. Já celkově odsuzuju nejenom ve válce na Ukrajině, ale celkově mě strašně mrzí, když tomu dochází a vždycky to odsuzuju, bombardování nebo údery na civilisty, což v této válce dochází. Myslím si, že to je od Donalda Trumpa jakoby správný krok. Nejsem si jistý tedy, kolik toho změní, protože Rusko z mého pohledu bombarduje nebo zvýšilo tu aktivitu jenom z toho důvodu, aby vlastně ukázalo světu nebo ukázalo tím jednacím stranám, že ono je to, co dominuje vlastně, co se bude diktovat podmínky, jo.
prostě na civilní cíle by se útočit prostě nemělo, jo. A myslím si, že ze strany Donalda Trumpa by bylo taky lepší, kdyby místo té celní války nebo toho celního sporu spíše tlačil na to, aby se na Ukrajině dohodl mír, jo. To si myslím, že by bylo daleko důležitější než ty celní spory. Myslím si, že to příměří by mělo nastat co nejrychleji a že že se teďka Donald Trump spíše zaměřuje na tu ekonomiku, na ty ekonomické záležitosti, jako jsou ty cla, tomu moc nepomáhá. Takže spíš měl napřed vyřešit tu Ukrajinu a pak až řešit to. To je trochu, co bych na tom jakoby vytknul. To si myslím, že nebylo úplně správné, protože na té Ukrajině umírají stále lidé a mělo by se tam začít jednat co nejrychleji. Ale zase pozitivní, na druhé straně pozitivní je to, že se alespoň nějak Trump snaží, že rozmíchal tu debatu o míru, která předtím byla absolutně nepředstavitelná. Jo. Takže uvidíme, jak to tady bude. Nevím, kolik toho to teda změní. Měly by Spojené státy by asi měly víc zatlačit na obě strany, zvlášť tedy, když teďka na to Rusko, protože to teďka jakoby dominuje, že hodně, tak by měli zatlačit na to, aby se stalo to příměří, aby se mohlo pořádně jednat bez toho, aby umírali lidé. Jo. Takže to je podle mě důležitost, to je podle mě nutnost a uvidíme, jak to tedy do budoucna proběhne, bude. Já doufám tedy, že ta válka skončí co nejdřív. To je asi vše dnes. Pokud chcete vidět zprávy z minulého týdne, stačí, abyste se koukli na nedělní shrnutí týdne a budu rád za jakoukoliv podporu, samozřejmě za odběr, aby vám neunikly další zprávy, které vysílám každý den, kromě soboty, takže tak. A já se na vás budu těšit opět zítra. Mějte se a na viděnou.